Afganistán čelí jednej z najzložitejších humanitárnych kríz. Nemusím sa vracať ďaleko, spomeniem 15. august 2021, kedy sa moci v krajine opäť ujal vlastne Talibán a obsadil Kábul, kde je aj dnešný host, ktorým sa spájame vlastne videohovorom a telefonicky. Pozdravujem Tomáša Bendla, ja si to meno, alebo tú fašovú funkciu vlastne prečítam, manažer terénnej komunikácie organizácie Lekári bez hraníc. Vám dobrý večer, pretože u vás je už večer. Dobrý deň. A tá moja otázka, ktorou začnem, je vlastne taká pochopiteľná. My sme sa o nej bavili aj s kolegami. Hovorí sa, že Afganistán sa po 15. auguste 2021 úplne zmenil, alebo že sa tam zmenilo všetko, ale pod to slovíčko všetko sa dá schovať kadečo, ale asi málo kto si vie vlastne predstaviť, ako sa zmenil Afganistán. Já bych si dovolil možná trochu nesouhlasit s tím, že se změnilo úplně všechno. Budeme-li se bavit například konkrétně o té lékařské péči, tak veřejný zdravotnický systém v Afghánistánu je v současné době podfinancovaný a přetížený zároveň, ale tak to bylo i během předchozí vlády. To je problém, které místní zdravotnictví zažívá roky, v některých oblastech dokonce celá desetiletí. A člověk by neměl mít v hlavě takovou tu představu, že věci v Afghánistánu fungovaly tak nějak normálně, pak přišel Talibán a všechno se zroutilo. Já chápu určitou mediální přitažlivost tady toho příběhu, protože je velmi jednoduchý, věcný, srozumitelný. Dobře se říká, jednoduše se na to lidem kývá hlavou, ale ta situace reálně je daleko komplikovanější a současná humanitární krize má celou řadu příčin, a ne všechny souvisí pouze s vládou Talibanu. Uh-huh. My sme sa predtým, než sme vlastne začali tento rozhovor, rozprávali o tom, že o tom, aká je vlastne reálna situácia v Afganistane, sú veľmi kusé informácie po tom mediálnom búme, keď sa vlastne udialo to, čo sa udialo v Afganistane. Zrazu nastalo ticho a vlastne ľudia možno ani nemajú dostatok informácií. Vy ste mi vysvetľovali, že je to zapričinené aj tým, že vlastne tam došlo, môžem to nazvať, takému kolapsu mediálneho trhu alebo mediálnych informácií. Ano, já bych to možná trochu vysvětlil, protože to je zajímavé téma. To, co se tady stalo s médií a s novináři a novinářkami po té, co Taliban převzal moc. Vlastně naprostá většina místních tištěných rozhlasových nebo i televizních médií byla hodně silně dotovaná předchozí vládou, myslím teď finančně, a všechny tyhle peníze v podstatě zmizely. Poté, co Taliban převzal kontrolu, takže ty média skolabovala. Zároveň určitou roli hraje samozřejmě cenzura, protože Taliban vydal prohlášení, které vlastně říkalo, že jakákoliv kritika stávajícího režimu, která není opodstatněná, bude trestně stíhaná. To prohlášení je z června minulého roku. Takže to právě způsobuje tu absenci informací z Afghánistánu. On tady vlastně není nikdo, kdo by o tom reportoval. Nejsou tady žádní novináři, kteří by mohli dál svobodně investigativně fungovat. A to na oplátku znamená, že vlastně humanitární organizace, které tady ještě mohou působit, jsou jediní, kdo mohou nějaké svědectví přinášet. Proto se o to snažíme. Vlastne ste mi nahrali na otázku humanitárna organizácia a humanitárna pomoc. Viem, že v Afganistánu je to veľmi zložité, sú tam rôzne sankcie, je veľmi ťažké vlastne dostať humanitárnu pomoc do Afganistanu a podľa informácií vlastne Lekárov bez hraníc vlani viac ako 24 miliónov Afgáncov potrebovalo humanitárnu pomoc. Ako sa vlastne dá boriť s týmto problémom? Ono je možná potřeba to trochu vysvětlit. Vlastně hodně neziskových a humanitárních organizací muselo přerušit svoji činnost po té, co Taliban převzal kontrolu z různých důvodů. Ale ten hlavní například spočíval v tom, že byly financované státy, které se nějakým způsobem aktivně angažovaly v té předchozí válce a byly třeba financovány ze zemí, které jsou součástí NATO. A tím pádem Taliban se na ně dívá velmi s podezřením a vlastně na svém území už nechtěl mít. To byla jedna věc. Lékařů bez hranic konkrétně se tohle netýká, protože jsme financováni primárně z peněz soukromých dárců, jednotlivců, lidí jako vy nebo já. A tím pádem vlastně ta naše neutralita není zpochybňovaná ze strany aktuálního režimu. Podobně je to například i s Mezinárodním výborem Červeného kříže, který zde stále má aktivity, nebo se všemi organizacemi, které spadají pod OSN.
Nicméně právě s ohledem na to, jak velká je ta humanitární krize a že, jak jste správně říkala, přes 20 milionů lidí potřebuje nějakou pomoc, tak vlastně tady ty tři velké organizace, které jsem zmínil, nedokážou pokrýt všechno. A to je problém, který jako nikam nezmizí, dokud se ta situace nezlepší, protože to vákuum, které za sebou zanechali některé organizace, je opravdu velké. Je možné dostat humanitární pomoc do Afganistanu? Humanitárnu pomoc v zmysle, ako napríklad teraz do Turecka, keď bolo zemetrasenie, pristali lietadla, síce nie priamo v Turecku, ani nie v Sýrii, a vlastne sa podarilo nejakým spôsobom doviesť humanitárnu, tú základnú humanitárnu pomoc. Krátka odpoveď je, že áno. My s naším zásobováním žiadny zásadný problém nemáme. Samozřejmě, že to není tak jednoduché, jako by to třeba bylo v některých zemích Evropy, ale na to jsme ostatně jako Lékaři bez hranic zvyklí. Problém se zásobováním je i v jiných zemích, kde pracujeme, například v Jemenu, Bangladeši, Jižním Sudánu, teď třeba na Ukrajině. To je něco, co k té humanitární práci zkrátka patří. Není to tak, že by tady byly nějaké blokády, nebo že by nám bylo, že by nám házeli příliš klacků pod nohy, tak aby to nešlo. Normálně všechny ty projekty, které v Afghánistánu máme, tak jsou zásobovány normálně, stejně jako tomu bylo během té předchozí vlády. Spomíname vlastne krajinu ako takú. Ja som si prečítala aj zo správy, ktorú vlastne dali Lekári bez hraníc, že chudoba, ktorá tam je, vlastne stúpa a že 9 z 10 ľudí si v podstate v lani nemohlo dovoliť kúpiť základné potraviny. Ako vy vlastne vnímate všetky tieto veci, ktoré sa tam dejú s obyčajnými ľuďmi, teda s ľuďmi, ktorí tam žijú? Ano, to, co vy zmiňujete, velmi úzce souvisí s podvýživou, což je vlastně asi největší problém, který tady teď jako lékařská organizace vidíme. Ty zvyšující se počty případů podvyživených především dětí, ono to má několik příčin, ta současná ekonomická krize je rozhodně jedna z nich, ale zase ta ekonomická krize má sama o sobě několik příčin. Hodně to souvisí například se zmražením aktiv Afgánské centrální banky v zahraničí, protože mezinárodní instituce, organizace a některé státy se jim rozhodly zmrazit peníze v hodnotě, které jsou vyšší než 7 miliard amerických dolarů, což je možná jen tak pro ilustraci víc než trojnásobek ročního státního rozpočtu Afghánistánu. Tohle samozřejmě má dopad víceméně na všechny makroekonomické ukazatele, na které si vzpomenete. Zaměstnanost je ohromně vysoká, ceny jdou nahoru a lidé si nemohou dovolit ani základní potraviny. Ty důsledky jsou něco, o čem je docela těžké mluvit, protože třeba počet podvyživených dětí v našich projektech, někdy i dětí, které jsou mladší než 6 měsíců, stoupl za ten poslední rok a půl někdy i o 35 až 50% oproti těm letům předcházejícím, kdy tady byla ta minulá vláda a ten minulý režim. Takže ekonomická krize rozhodně je velký problém a je docela těžké vidět prostější lidi světlo na konci tunelu, protože to moc nevypadá, že by třetí státy nebo některé mezinárodní organizace a instituce chtěli ty peníze uvolnit, protože se bojí, že tím budou legitimizovat tu stávající vládu, legitimizovat Taliban, a to samozřejmě nechtějí. Ano, vy vzpomínáte podvýživu dětí. Já jsem si vlastně v té zprávě zverejněné prečítala, že velmi veľa matek nemá šancu vlastně po narození dieťaťa poskytnout to materské mlieko, že jim namísto toho dávají čaj tie prvé dny, že ta situace naozaj sa odráža vlastně najmä na matkách, deťoch a tých najmenších v podstate. Ano, to se děje. Neděje se to z toho důvodu, že by to ty matky chtěly dělat. Oni prostě nemají žádnou jinou možnost, protože velmi často sami trpí pod výživou a nemohou tím pádem kojit. My jsme tohle svědky především na té západní straně Afghánistánu, nedaleko hranic s Iránem, ale děje se to do určité míry samozřejmě i jinde. Je to problém, na který neexistuje žádné jednoduché řešení. Jediné řešení je prostě, aby ta ekonomická krize ustala trochu, ale to by vyžadovalo akci ze strany mezinárodní komunity, ke které se nikdo moc nemá. Ak spomíname ženy ako také, viem, že vlastne majú sťaženú pozíciu
aj v tom, ak chcú ísť k lekárovi, pretože ak si dobre spomínam, volá sa to mahram, to pravidlo, kedy môžu odísť vlastne z domu iba v spoločnosti muža, čo sa často nedeje alebo nedá urobiť, alebo nemôžu toho muža prinútiť, aby s nimi šiel a vlastne nejdu ani na to ošetrenie základné, alebo teda aj s tým dieťaťom. Je to naozaj takto až... Občas se to děje, ale možná je tady zase pro kontext potřeba říct, ta praxe mahram není něco, co přišlo vyloženě s Talibanem. Třeba v některých provinciích ano, ale třeba v Kandaháru na jihu Afghánistánu tam normálně mahram byl praktikován i během předchozí vlády, protože je to zkrátka kulturní tradice, kterou zdejší lidé a ženy také berou za svou. Takže není to úplně něco vyloženě nového, ale podepisuje se to na jejich přístupu ke zdravotní péči například v těch oblastech, kde žádné zdravotnické zařízení nebo kde žádná nemocnice není a tím pádem musí chodit nebo cestovat další vzdálenosti pro to, aby ji získali. A o to je to těžší, protože vždycky musí vlastně najít nějakého mužského příslušníka svojí rodiny, aby s nimi šel nebo aby s nimi jel. A to znamená, že si třeba musí vzít volnost práce, nebo že prostě nemůže vykonávat nějakou činnost, kterou by jinak potřeboval zařizovat. Je to prostě komplikovanější pro ty ženy, je to daleko komplikovanější pro ně, než pro muže. Vím, že komplikované, alebo teda komplikované, v podstatě zakázané bylo, že nám mají študovat a i pracovat. A dokonce vlastně aktuální vláda přišla s tím, že odporučala i mezinárodním organizacím, aby vlastně nechodili do práce ani ženy, ktoré pracujú pre medzinárodné organizácie. Ako ste to riešili? Vy teda, neviem, či vy máte konkrétne vlastne pri svojich projektoch ženy? Áno. My máme ako lékaři bez hranic momentálne v Afganistánu personál, zdravotní personál, ktorý čítá nieco kolem 1700 lidí. Zhruba 90% z nich sú ženy, primárne Afgánky. Lékaři bez hranic tímto způsobem fungují vždycky. Naprostá většina našeho personálu jsou místní lidé. Je to z toho důvodu, že je to zkrátka důležité pro zachování nějaké kulturní vyrovnanosti a také je to samozřejmě finančně daleko výhodnější, než abyste vozili lidi z nějakých třetích zemí do Afghánistánu, když tady ty zdravotníci jsou a velmi často akorát prostě hledají zaměstnání, které my můžeme jako zdravotnická organizace poskytnout. Takže ženy normálně zaměstnáváme ve všech našich projektech. To nařízení, které zmiňujete, které vydal Taliban, tak se nás netýká v současné době, protože oni vlastně jenom několik hodin poté, co vydali to prohlášení, že ženy nemohou pracovat pro některé mezinárodní a neziskové organizace, tak ho zároveň zmírnili tím, že se to netýká organizací, které poskytují zdravotní péči. Jinými slovy i lékařů bez hranic. Jestli to tak vydrží, je otázka, protože tady ta výjimka vlastně není žádným způsobem formalizovaná. Ona není nikde napsaná. Je to jenom prohlášení místního ministra pro veřejné zdraví a zatím to úřady respektují. Ja som si ale v tej správe, ktorú už niekoľkokrát som spomínala, vlastne prečítala, že Lekári bez hraníc asistovali vlani, hovorím o minuloročných vlastne číslach, pri 42 000 pôrodoch. 8 000 vlastne z nich bolo v komplikáciami. Ale zároveň sa tam aj spomínalo, že je tam nedostatok vlastne pôrodných asistentiek, alebo teda tých klasického personálu, ako ho poznáme vlastne z pôrodníc napríklad na Slovensku alebo v Českej republike. Áno. Ta zpráva se primárně v tomto ohledu týká naší porodnice v provincii Chost, což je mimochodem největší porodnice, kterou jako Lékaři bez hranic provozujeme i v porovnání s jakýmkoliv jiným projektem na světě. Tam se narodí zhruba 1800 dětí každý měsíc, takže je to opravdu ohromná nemocnice. A ten projekt je zajímavý tím, že 90% našich tamních zdravotníků jsou ženy, zase primárně Afgánky. Zároveň to ale úplně nestačí. Vlastně pořád hledáme nové gynekoložky, nové porodní asistentky, nové doktorky. Už teď je to v Afghánistánu do určité míry problém. A samozřejmě pokud tady ten zákaz bude trvat, pokud se další generace lékařek, gynekoložek, porodních asistentek nebude moc vzdělávat, tak se ten problém jenom prohloubí. My jsme kvůli tomu apelovali na místní ministerstvo školství i na místní ministerstvo veřejného zdraví, abychom jim tohle vysvětlili, že vlastně ani my jako Lékaři bez hranic s ohledem na to, jak fungujeme, nebudeme moct ve střednědobém a dlouhodobém měřítku schopni nadále pracovat, pokud tady ten zákaz nevezmou zpátky vlastně. Takže to je něco, co teď řešíme hodně.
Uh-huh. Dá sa v krajine, ako je Afganistán, spoľahnúť sa na slovo? Možno je to z mojej strany naivná otázka, ale nedá mi to vlastne v tejto súvislosti, pretože sú to vážne veci, ktoré majú ďaleko siahle vlastne následky. Áno, ale je to dobrá otázka. Vlastne podľa našich dosavadných skúseností to jejich slovo více méně platí. Obzvlášť budeme-li se bavit teďka o tom, o té poslední výjimce, kterou jsem teď zmiňoval. Takže zatím to není tak, že by nám někdo házal klacky pod nohy, že by například ženy opravdu nemohly chodit do práce, nebo že by to měli, že by čelili jako naši zaměstnanci, teď myslím, nějakým bariérám, kterým muži čelit nemusí. Zatím to svoje slovo dodržují, ale nikdo nemáme křišťálovou kouli. Můžeme jenom doufat, že to tak bude i nadále. Ak jsme pri zdravotnické pomoci, opäť si pomôžem vlastne informáciami priamo zo správy od vás. 18,1 milióna si v lani ľudí vlastne v Afganistane si vyžadovalo v lani zdravotnickú pomoc a pre upresnenie je to takmer polovica obyvateľstva Afganistanu, aby sme ľudí trošku uviedli na správnu mieru, ale na druhej strane viacerí z nich, či už teda z ekonomických dôvodov alebo z iných dôvodov vlastne odložili tú zdravotnickú pomoc alebo tú návštevu lekára a podobne. Už sme sa rozprávali o tých, ktorí sú v dedinkách, ktoré sú vzdialené vlastne od nejakej nemocnice. Ale predsa len, vy mi spomínate zase naopak, že máte viac pacientov, ako ste mali predtým. Takže je to taký trošku rozpor. Áno, ja to trochu vysvetlím. Ten důvod, proč v současné době máme v některých našich projektech víc pacientů, než jsme jich tam měli během předchozí vlády a během toho předchozího režimu, souvisí se zlepšením bezpečnostní situace. Protože hodně lidí během té války zkrátka nemohlo vyhledávat zdravotní péči, protože se prostě bojovalo a oni nemohli vyjít ze svých domovů a jet do těch nemocnic, protože taková cesta byla extrémně nebezpečná. Od té doby, co válka skončila, tak tady ten problém do určité míry zmizel a lidé, kteří například právě třeba trpí tou podvýživou, tak vlastně mohou tu pomoc vyhledat, což znamená, že my je následně můžeme započíst mezi naše zdravotnická data. A vypadá to, jakože těch podvyživených lidí je v Afghánistánu tím pádem víc. Ale ono je dost možný, že jich vlastně reálně není zas o tolik víc. Oni tady nejspíš byli i během těch předchozích 20 let, akorát prostě byli za zavřenými dveřmi. Nikdo to neviděl, protože se do těch nemocnic nikdy reálně nedostali. Takže je potřeba ta data vnímat v kontextu. Ak hovoríme o Afganistane a o humanitárnej kríze, o sankciách, ktoré sú vlastne voči Afganistanu, nesmieme vynechať ani pandémiu, lebo tá Afganistan takisto neobyšla, a takisto prírodné katastrofy. V tom kontexte toho celého a v tom vlastne aj čo vy hovoríte, dá sa hovoriť o vyššej úmrtnosti? Existujú nejaké čísla, ktoré hovoria vlastne, ako je na tom to obyvateľstvo reálne teraz? Ona taková souhrnná data vlastně neexistují. Ona neexistují souhrnná data v Afghánistánu téměř na nic. Mimochodem, vy jste nedávno zmínila, je to číslo 18 milionů lidí vyžaduje krizovou humanitární zdravotnickou pomoc, což je zhruba polovina populace. On je to předpoklad. Je to předpoklad nás a předpoklad kolegů z OSN, ale on vlastně reálně nikdo neví, kolik lidí přesně žije v Afghánistánu, protože poslední sčítání populace tady bylo někdy v roce 2010. Od té doby se spousta věcí změnilo a ani místní vláda nemá vlastně představu o tom, kdo kde je, co se týče prostě obyvatelstva. Takže ta data nejsou moc dostupná a je velmi těžké je shromáždit, protože to byste musela mít přístup do všech provincií, do každé vesnice, do každého města. Spousta lidí vlastně nežije ani ve vesnicích nebo ve městech, obývají třeba v různých příbytcích, v horách. Afghánistán je opravdu jako velmi rozmanitá země a zjistit, kde je kdo všechno, je opravdu náročné. A to stejné platí o těch epidemiologických datech. My samozřejmě víme, kdo chodí do našich zdravotnických zařízení, do našich nemocnic a to sčítat a nějak s ním pracovat umíme, ale nevíme, co se děje v ostatních zdravotnických zařízení, které například má pod kontrolou místní ministerstvo veřejného zdraví. Oni ta data zas tak precizně neshromažďují, takže velmi často pracujete s odhady. S tím bohužel nejde nic dělat teď. Vy jste vzpomínali několik projektů. Koľko projektů vlastně mají Lékaři bez hranic v rámci Afghánistánu aktuálně?
My momentálne máme 7 projektů ve stejném počtu provincií. Já se omlouvám, že se to tady trochu klepilo, ne asi malé zemětřesení. Ve stejném počtu provincií a většina z nich se věnuje poskytování takzvané sekundární zdravotní péče, což v podstatě znamená zákroky, které nelze řešit ambulantně. Ještě teďka plánujeme otevřít také 8. projekt na severu Afghánistánu, ale jak to dopadne? Dúfam, že dobre a všetko bude v poriadku. Je to zreteľné, že sa to tam s vami trasie? Jo, to je v pohode. Ono zemietresení tady občas probíha. Dobre, tak snaď môžeme pokračovať. Čiže 7 projektov v 7 provinciách. Neviem, či sa počujeme, alebo sme stratili signál. Ja myslím, že už je to lepší. Áno, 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 počujeme sa už teraz. Takže 7 projektov v 7 provinciách. Ja na to, když tak odpoviem znova, jestli to jde na tú otázku, pretože to asi bylo takový trochu polovičatý. Jo, my jako Lékaři bez hranic máme v současné době 7 projektů v Afghánistánu ve stejném počtu provincií. Většina z nich se věnuje poskytování tzv. Sekundární zdravotní péče, což vlastně znamená zákroky, které nelze řešit ambulantně. Konkrétně se například věnujeme léčbě lidí, kteří trpí tuberkulózou a jejími rezistentními formami. To teď tvoří docela velkou část našeho operačního portfolia. Další 2 až 3 takové základní aktivity jsou pak právě léčba podvýživy, traumatologie, jinými slovy chirurgické zákroky a právě ta péče o matku a dítě, to je například ta nemocnice v tom Chostu, kterou jsem zmiňoval dřív. Mám tu napísané, že katastrofálna situácia, pokiaľ ide o vidiek, ja si myslím, že asi tam momentálne ani neexistuje riešenie, ako vlastne len veriť, že ten, kto potrebuje, sa dostane nejakým spôsobom k tomu, aby prišiel za vami, alebo teda do najbližšieho zdravotníckeho zariadenia. Teď sa omlouvam, teď som úplne dobře nerozumiel. Zopakujem, že katastrofálna situácia, pokiaľ ide o vidiek pri tej zdravotníckej starostlivosti, to sme už spomínali, a že v tejto situácii, ktorá je tam a pri tom, ako sme sa rozprávali, že Afganistán je veľmi rozmanitý a je ťažké povedať, kde tí ľudia vlastne žijú, je asi ťažké predpokladať, že by sa to zlepšilo, že tam snáď zostáva len dúfať, že sa tí ľudia nejakým spôsobom dostanú k najbližšiemu zdravotníckému zariadeniu, aby sa im dostala tá základná pomoc. Ano, my jako Lékaři bez hranice tomu snažíme jít trochu naproti. Samozřejmě dá se to řešit něčím, čemu říkáme mobilní kliniky, což jsou v podstatě mobilní týmy zdravotníků, které vyjíždějí právě z těch pevných kamenných zdravotnických zařízení a nemocnic do těch odlehlých komunit, aby tam těm lidem mohli pomoct. Problém tady těch projektů je, že ta zdravotní péče vlastně může být jenom ambulantní, protože tam nemáte žádné operační sály, žádné zázemí pro výkony nějakých složitějších operací. Takže tady ta pomoc je primární, je vlastně taková, řekl bych, skoro až prvoplánová. A velký problém, pokud žijete právě v těch odlehlých oblastí, je dostat se někam, kde vám člověk může poskytnout lékařskou péči, která je složitějšího charakteru. To je ten hlavní problém v současné době. Vrátim sa späť na začiatok. Keby ste mali vypovedať, nakoľko sa zmenilo vlastne vaša práca, alebo nakoľko tie podmienky, ktoré sa zmenili, zmenili možno tú vašu prácu Lekárov bez hraníc v Afganistane? Myslíte teď za ten poslední rok a pol? Áno, áno. Vlastně zase, pokud to mám říct stručně, tak nezměnili. Ty naše projekty fungují ve stejném režimu, jako fungovaly během předchozí vlády. Kvůli té zlepšené bezpečnostní situace se akorát musíme vypořádávat s větším objemem pacientů. Ale jinak naše týmy mají úplně stejné složení, jako měly předtím. Stále pro nás pracují muži a ženy úplně stejně. Ty projekty jsou na stejných místech. Fungují identicky. Čiže vy ste nezaznamenali prekážky vlastne ako pri výkone toho, čo robíte, alebo teda pri naplnení tých projektov, ktoré máte? Ne, zatím ne. To je dobrá správa. Aj pre tých ľudí v Afganistane teda hlavne, pretože to je najdôležitejšie. Keďže žijete v Afganistane, teraz ste v Kábule, pred chvíľou tam bolo zemetrasenie, dá sa
človeku z Európy zvyknúť si vlastne na život v Afganistane. Trochu odbočím možno od tej základnej témy, pretože Afganistán je pre mnohých niečo, o čom iba počuli, čítali a mnohí možno ani to nie, pretože bolo to niečo, čo bolo spájane vlastne s vojnou, ktorá tam bola, alebo teda spôsobením vojnových síl. Ano, určitě se to dá. Kdyby se to nedalo, tak už tady nejsem. Ale ona vlastně, ty bezpečnostní protokoly, které mají Lékaři bez hranic pro to, aby tady zaměstnanci ze zahraničí mohli pracovat, jsou velmi striktní. A my vlastně spíme na stejném místě, kde pracujeme, víceméně vždycky na té základně, jejíž součástí je právě nějaké obydlí pro ten mezinárodní personál a pak ta konkrétní nemocnice, kancelář nebo nějaké jiné zdravotnické zařízení. Vlastně nemůžeme vůbec chodit ven. Jediná možnost, jak jít za zeď toho zdravotnického zařízení, je po předchozí koordinace vždy v označených autech Lékařů bez hranic, po případě letadlem Lékařů bez hranic, když musíte cestovat mezi těmi jednotlivými provinciemi. Takže člověk je tady víceméně pořád na jednom místě a to určitý zvyk vyžaduje. Je to vlastně taková pandemie, zase znova, pořád jste zkrátka zalezlá, jestli to tak můžu říct. Ale zase ono, tím není ten projekt Lékařů bez hranic v Afghánistánu nijak výjimečný oproti našim ostatním misím. Já jsem vlastně úplně ve stejném režimu fungoval, když jsem byl třeba na misi v Jižním Sudánu. Velmi podobné to bylo i na Ukrajině, když jsem tam pracoval na začátku války, na začátku té vyhrocené fáze války na tom jaře 2022. Takže člověk si zvykne. Psychohygiena? Nějaké nástroje na to máme. Máme tady tělocvičnu, ta pomáhá hodně. Já vlastně nemám žádný úplně striktní režim, jak se s tím tlakem nebo s tím stresem vypořádávat. Já se snažím si číst, když na to je trošku chvilku čas, to mi pomáhá. Když nečtu, tak si právě chodím zaběhat do naší tělocvičny. A jinak člověk prostě pracuje a to je ten režim, který tady máme. Ale zase ta práce je krásná a to, co vidíte na těch pacientech, když jim jsme schopni pomoct, ten vděk a to, co nám také říkají, co nám vyprávějí, co pro ně vůbec ten fakt, že tady někdo z jiné části světa je, aby jim pomohl, je vlastně krásný. Člověk by neměl Afghánistán vnímat jenom prismatem nějaké katastrofy, jenom všeho toho, co tady nefunguje, jenom všeho toho, co prostě je špatně. Ono právě i v takových krizích je někdy člověk svědkem vlastně těch nejkrásnějších momentů lidské solidarity. Ďakujem veľmi pekne. To bol Tomáš Bendel, manažér terénnej komunikácie organizácie Lekári bez hraníc. Hovoril s nami priamo z Kábulu v Afganistane. Ja vám prajem, nech to tak zostane a nech sa tá situácia lepší tam, kde to nie je také, ako by mohlo byť. Nemáme to v rukách ani vy, ani ja, ale môžeme len dúfať, že teda bude to lepšie, hlavne kvôli ľuďom, ktorí vlastne pomoc lekárov bez hraníc potrebujú a ktorí si myslím, tak ako všetci ľudia, zaslúžia vlastne lepšie podmienky pre ten svoj život. Moc krát ďakujeme. Hezký deň. Ďakujem, pekný deň. Ja sa volám Marika Dulajová. Ďakujem vám za sledovanie podcastu. Opäť niekedy. Dovidenia.